dream comes true. And tomorrow sorrows just won't do. In between reality and fantasy, I will make you see. Člověk připadá, jak kdyby byl v ústavu národního zdraví, kde vám dávají skleničku šampusku, akorát, že z ní nepijete, ale do něj čuráte. A nebo si připadáte jak v ložnici, že jo? A nebo jak na krčním. Na krčním? No. Jo, jo, taky jsi zvyklá, jo? To já bych radši teda na tu kolonoskopii. Ale... Když už teda, já jsem zvyklá. No bolí. Oni mě říkají, že jsem Alexa, Flexa, že jsem flexibilní, já to nevím proč, ale prý ze předu i ze zadu vždycky spravím náladu. Tak já nevím, pánové, mě natáčas, co? Ale natoč si moje kozy, jo. Oni jsou vyhlášeni, že prý jsou mladý a pevný. A mokrý, no za to takhle. Já tady vidím tolik šulinu, že bych se neopotil, že jo? Ale dívej, tady je jeden hezký. To je nějaký Pepiček určitě. Viď? Hele, pojď na moje kozy spocený. Tak, za to neboj, to je novej parfém, to je Hugo Pot. Ale toho se bát nemusíš, dívej, ten si taky rád čuchne, pojď. No, pojď ještě stará fotí. Hele, díky tomu se s tebou rozvede. To když ukážeš rozvodovýho soudu, tak seš jasná. Obereš ho všechno. Prej s takovou bohatou córou se tahá, já chuděla jsem tričku z Hánka. Prej děcka nedá nažrat. No. Protože já za to nemůžu, jako, já vás mám chlapi všechny ráda, jo. Já opravdu, já jsem pomavince, já jsem na chlapi totiž. Kdyby náhodou, prosím vás, někdo nevěděl, kde je, dneska jste tady už u pěti buzerantů, jo. Vůbec se nebojte. U šesti, jo, Giorgio taky, to jsem netušila ještě. Já jsem myslela, že to je jenom starý dědek, ale já jsem na něho zapomněla. To, já, to je, co jsem celá já, protože já už jsem po přechodu, že jo, tak co bych taky jinýho. Úžasný zvukař a DJ George! Dámy, všimáte si, že za tu dobu, co je s námi, tak se změnil jeho šatník. Z těch škaredých vytahaných trik si koupil travesti sako. A ještě možná bude mít příště filtrový kobouk. To ještě neví. Zlato, ten je šťastný, že má vůbec něco v kalhotech. Pojď sem, kocoure, neutíkej! Zlato, já nekoušu,
mi na tě žužlám jenom. A jak se tak na tebe dívám, u tebe platí ta moje známá poučka pod velkým břehem, malý pstruh se nachází. No jo, to tak je. Ale, hele, já jsem přemýšlela, koho mi připomínáš, ale já miluju Adams Family a ty jsi Ujo Fester. No, on byl takový nenápadný a pěkný hajzlik. Ale víte, já to prý nesmím protahovat, protože nás jsem byla včera, co vám mám vykládat, že jo? Ono to bylo příjemný, jsem pracovala, přišel klient, tak jsem přestala pracovat a pracovala jenom moje zadní část. A udělala ještě víc, než když pracuju celý den. Ty na mě koukáš, jako bys to znala. To neznamená, že jsi teďka chytla kozy, že budeš cudná. Oni ti stejně spadnou, za to gravitace je vrcha. No za to na to nepřijdeš, když už ti je 50. Ale to je pozdě, na to jsi měla, o tím jsi měla přemýšlet 25 a neseděla bys na Milanech. Na druhou stranu, miláčku, já to samý. Kdybych byla tak šikovná, jaká jsem teďka svině, tak jsem teď seděla tady a jsem na parníku ve Las Vegas. Ale já na druhou stranu, když já miluju tady tu výzku, já když jsem poznala Nemilany, já prostě jsem objevila svět. Co říkáte? Jsme tady nejlepší všichni? Jo! No počkejte, jste nejlepší? Jo! Z těch si vemte příklad. To je budoucnost. Ježiš, to bylo jak agitační řeč úplně. Ježiš, já už jsem stará, už bych měla jít pryč. Dámy a pánové, pomalu se chýlíme ke konci první části, ale nebojte, ještě nekončíme úplně, protože teď přijde naše krásná Miriam Damour jako... Ježišmarja. Já jsem chtěla říct, že to je jak ta mladá krásná zpěvačka, která byla Black Eyed Peas, ale já mám pocit, že vidím, že vstala z hrobu Marlene Dietrich. Dámy a pánové, přichází Ferky!